Myslíte si, že zvládnu ujet etapu jako na Tour de France? Myslíte si, že je možné vrátit se na vrchol po těžkém úraze? Účastí na Tour de France se mi splnil klukovský sen. Přál bych každému to jednou zažít. Cyklistika mě vždycky bavila, i když jsem se jí nikdy nevěnoval na profi úrovni, a o to větší challenge pro mě je odjet letap a dokázat sobě i svým fanouškům, že na to mám. Láska ke kolu mě vrátila zpátky do sedla. Teď chci odjet svůj životní závod. Já už to krásný v cyklistice zažil. Teď je čas pomoct někomu dalšímu. Jirko, tak kolik toho teda musíme na tréninku odjet, aby jsme vůbec dali leta? Každý jste na tom trošku výkonnostně jinak, tak nejdřív vás pošleme na testy, ať vidíme, jak na tom reálně jste. Po stránce zdravotní, po stránce výkonnosti. Primárně nám jde o to, co dokážete udejchat a ideálně i rozdejchat. To se mi začíná líbit. No neboj, ten test se ti moc líbit nebude. Ale až budeme znát výsledky, tak sestavíme tréninkový plán. Se vidíme na tréninku.